Pane trenére, porážka 1-3 z vašeho úhlu pohledu, jak se rodila, kde byly zásadní momenty zápasu? No tak já si myslím, že my jsme inkasovali dneska poměrně dost laciný góly. První gól od modré čáry, druhý po hrubé chybě ve vlastní třetině. A v poslední době nebo posledních čtyřech zápasech, nebo od začátku sezóny, to můžeme říct, se těžko prosazujeme a nestřílíme branky, nějaké šance jsme si vytvořili, ale je to takový v tom zakončení platonický a lehce odhadnutelný, takže proto se moc v té koncovce neprosazujeme a proto taky nevyhráváme. Prostě byl hodně před sezónou pasován jako černý kůň soutěže nebo štika ligy, těch zajímavých jmen, příchodů jste tam měli přece jenom dost. Střelecky vám to nejde, máte snad nejmenší počet střelených branek z celé ligy, ani výsledkově vám to nejde, byť tam ten los nebyl z jednodušších, takže kde hledat ty příčiny toho vašeho trápení? No, já si právě myslím, že je to v koncovce, protože my hrajeme, aspoň z mýho pohledu, slušný kombinační hokej, ale bohužel s malým tlakem do brány a máme řadu skvělých hokejistů, individuálně dobře vybavených, ale nechodíme do osobních soubojů a z toho vyplývá to, že ta produktivita je mizerná. Jak moc hustá je nálada teď v hokejovém Prostějovu, protože přece jenom určitě od toho kádru se čekalo víc, teď vás v tabulce po tomhle vzájemném utkání přeskočil i do té doby předposlední Havířov. No, myslím, že nás přeskočil i Šumperk dneska už, takže jsme tam s Mostem dole na předposledním místě, no tak samozřejmě, jaká může být atmosféra, když se čekalo od Mosta, že se bude pohybovat někde na hranici playoff a je předposlední.